dílčím Maxtrom 3. Je to zachycování buď celé obrazovky, anebo oblasti obrazovky. Slouží k tomu ikona s foťákem. Když kliknu přímo na tu ikonu bez rozbalovacího boxu, tak mám výběr oblasti. Kdybych chtěl zachytit celou stránku, tak to udělám takhle. A teďka vám ukážu zachycení oblasti. Vyberu oblast, kterou chci zachytit. Takhle. A tady mám další nástroje. Říkám, modře si orámuju tuhletu část, pak červeně si udělám bublinu tady kolem toho lešení. Navedu si tam tlustší šipku. A napíšu, že to je lešení. Ještě tam štětcem třeba zeleně něco namaluju. Teďka v případě, že bych kliknul tady na to dokončit, tak se mi celý obrázek skopíruje do schránky a můžu použít pro vložení třeba do Photoshopu, do Wordu, kamkoliv libo, nebo to uložím do souboru, můžu si vybrat, že to je buď to PNG obrázek, JPEG nebo bitmapa. Já v tomhle případě uložím to jako PNG. Nazvu to Acro 1 třeba. A dám uložit. Když se podívám pro hlídači obrázku, už mám soubor Acro 1, kliknu, a mám tam tento obrázek. Nevím, jak vám, jestli to líbí, zkuste to taky. Příjemnou zábavu.